Především sledujeme dráhu číslo 3 a 4, to by měly být největší favoritky a zatím se to potvrzuje. Carmelita Jeterová zela výborně, když pozor na Veroniku Campbell-Brownovou, tak Brownová zahájila těch prvních 100 metrů naprosto skvěle, ale teď už bude muset odolávat závěrečnému náporu Carmelity Jeterové a Veronika Campbellová-Brownová je novou mistryní světa. Tak dvě Američanky se praly a Jamaika slaví 22-23 a program znovu nelhal. Dvě velké americké hvězdy na jeho obálce, ale v cíli jako první Jamaika. Zásluhou Veroniky Campbellové-Brownové, tak to je už snad nějaké kouzlo. 22, to je potvrzený čas, nejlepší výkon Veroniky Campbellové-Brownové v této sezóně. A vidíte slzy dojetí, ale je to radostné rozpoložení. Tak dlouho se řešil souboj Jeterové a Felixové, až vyhrála třetí. Allyson Felixová ten svůj 7. titul mistryně světa ještě musí počkat. Tohle byl úžasný běh podání Veroniky Campbellové-Brownové. Rodačka z Trelawney, takže téměř sousedka Usaina Bolta. Žije na Floridě společně se svým manželem Orem Brownem. Také on byl velmi dobrým sprinterem, má zlato z her Commonwealthu. A povzbuzoval svoji manželku v její kariéře. Jinak trošku v lehčím tónu Veronika Campbellová-Brownová, když se na ně dostane, tak zpívá svůj největší hit No Woman No Cry. Tak teď si poplakala v cíli, je mistryní světa, porazila silné americké duo, porazila další. Čtvrtá Shalonda Solomonová, pátá Caron Stewartová, Debbie Fergusonová McKenzieová ve svém dalším velkém finále 30 letech. Sedmá potom Ukrajinková a osmá Sharon Simpsonová. Třikrát byla zvolená Veronika Campbellová Jamaik sportovkyní roku, tak já myslím, že letos má zaděláno na 5. úspěch. Letos dokázal vyhrát dvoustovku v Šanghaji, tam porazila Jeterovou. Byla na zlaté trece v skvělém času. V novém osobním rekordu na 100. A Jeterová to má s Campbellovou prohozené. Zatímco Jeterová vyhrála 100, byla druhá na 200, tak Campbellová-Brownová přesně v opačném sledu. Tady je velká poražená Carmelita Jeterová. Tak skutečně se naplnilo to, co se řešilo už před startem tohoto mistrovství, že ženské sprinty jsou daleko vyrovnanější, daleko dramatičtější podívaná, než se očekávalo od mužských sprintů. Uvidíme, co bude ve 200 v tom mužském podání. Skutečně se nedalo říct, kdo je největším favoritem. Těch kandidátek tam bylo hned několik a Veronika Campbellová především díky té své skvěle zvládnuté první části rozhodla. Za důležité bylo také to, že odrazila nápor Jeterové, která se nadechovala k obrovskému finiši, ale přece jenom ta 200 ještě není zřejmě tak zažitá. Shalonda na této sezony zůstává na první příčce, ale po dlouhodobých tabulkách roku 2011 mistryní světa